V rámci těch pohrových soutěží, které absolvujete, a my jsme se domluvili, že to bude, nebo povýšíme to na úroveň kraje. Já bych mezi náma vám chtěl představit především hosty, kteří se tady k nám dostavili, a je to především starosta okresního sdružení Opava, pan Pudich. Starosta okresního sdružení Nový Čín Stanislav Kotrc. A starosta domácí okresu Ostrava, města Ostravy, Richard Dudek. No a...